Všechno to začalo začátkem roku 2020 telefonátem znám-neznámého čísla. Nějaké muzeum v Jeseníkách prý organizují v létě pobyt pro mladé vědce a na nás dostali tip, že bychom jim to mohli pomoct natočit. Zdálo se nám to jako dobrý nápad. A protože léto bylo ještě daleko, tak jsme to odkývali. A následovala smršť telefonátů a mailů. Ze kterých jsme pochopili jenom to, že té expedice je název letního soustředění pro talentovanou mládež a jeho účastníci se dělí na týmy, takzvané sekce. Každá má své vlastní vědecké téma, bratelský záměr a plán, na kterém společně pracují už několik měsíců před letní expedicí. My jsme měli být součástí dokumentární sekce, která se v té expedici letos objevila poprvé. Proč zrovna my? Těžko říct. Zatím jsme točili jenom krátké reportáže, klipy a skeče. Challenge accepted. Ale to už nám přišla pozvánka na první online setkání se všemi členy naší sekce a jedním z hlavních organizátorů. Fakt jsme se těšili, že se konečně dozvíme, jak to v praxi vlastně funguje. Takže wait for it. V týmu máte garanta, ten to vlastně vede, ale to není dospělý, to je mladěch nebo dítě, a pak je tam taky pedagog, to je dospělý, který to věsníku zná, pak expert, neplete se s garantem, expert je dospělý, který ale garantovi a badatelům do práce zase tak moc nekecá, pak je tam psycholog a organizátoři za Talnet a muzeum Jeseník a taky badatelé, to jsou děcka. No tak složitý kastovní systém snad nemají ani v Indii. Čas uplynul jako voda. A najednou to bylo tady. V našem týmu, teda vlastně sekci, nakonec kromě nás zbyl jenom Viktor, chlap jako hora, který jako jediný z nás věděl, do čeho vlastně jde. Já jsem přijel v podstatě, protože to už je skoro u mě zvyk. Tohle bude moje 7. expedice, možná 6. Nejsem si jistý, ale jezdím v podstatě už skoro od začátku na všechny akce Talnetu. Večer po ubytování nás čekal první z pravidelných briefingů, od slova brief, kdybyste nevěděli, kde se každý účastník té expedice představil. Všichni ti garanti, experti, pedagogové, badatelé i organizátoři. Jejich proslovy jen potvrdili to, čeho jsme se celou dobu báli. Že se chystají hlavně bádat. Proboha, co zajímavého se dá natočit v archívech a laboratořích. A pak následoval poslední slastný spánek před začátkem těžkých pracovních dnů a nocí. Začali jsme tím, že jsme si postavili improvizované studio v jednom z pokojů. Na to, že jsme to dělali poprvé, tak to fungovalo nádherně. Nezdá se ti, že to ozvěna? Jo, je. Trošku. Odešlám světlo samozřejmě. Možná máte ještě další a tohle. Je to slyšet? Ne? Jak jako myslíš? A tohle? Jasné, však jo, je to slyšet. Ne, tady ty drátky. Než jsme všechno doladili, začali už badatelé pomalu bádat a my po prvních rozhovorech konečně trochu chápat, jak to všechno funguje. Grant přijde s nápadem, zorganizuje půlroční online přípravu a na místě má všechny badatelé na povel. Hlavní rozdíl mezi tím badatelstvím a garantstvím je, že teď musím vlastně vést ty ostatní, respektive prostě zodpovídám za dalších 5 lidí, který musím říkat, co mají dělat, kdy to mají dělat a prostě jak mají postupovat, což třeba jako ten badatel, až jsem teda nějak musel sám pracovat, tak jsem nemusel se s někým domlouvat, protože jsem to dělal sám vlastně. Většinou nejsem moc zvyklý vést tým, takže se snažím, aby tlačit co nejméně a snažit se to vždy aby se spíše spolupracovalo a každý se podílel na aktivitách, které ho co nejvíce zajímají. Občas se to samozřejmě nepovede a někdo musí dělat práci, kterou nemá rád, ale tak bádání je občas náročná věc. Práce? Náročná práce? A o prázdninách? Ale no tak.
malé děti a tak dále, starší lidi, takže ti čučeli z oken. Naše zkoumání se zaměřilo na velmi starý lidový zvyk, který se nazývá Zátenreiten. V češtině se to překládá v podstatě jako jízda osením. Jde o velmi starý velikonoční zvyk, kdy vlastně mladí muži na vyzdobených koních vyráželi okolo polí a žehnali jim spolu s farářem a mělo to zaručit ochranu proti zlým silám, aby se na těch polích urodilo. Překládáme dokumenty, buď noviny a knihy odsunutých Němců, ve kterých vzpomínají na daný zvyk. Zároveň jsme procházeli odbornou literaturu českou. Dále také srovnáváme mapy. V případě některých jízd máme větší počet informací, takže můžeme přímo zrekonstruovat trasu jízdy. No, z začátku jsme stavili rakety a teďka v té druhé části, která probíhá právě teď, tak s nima lítáme a měříme na jejich experimenty, jako třeba zrychlení, jak se rychle otáčí, nebo jak fungují křídelka a podobně. 5, 4, 3, 2, 1. Takhle, jedna část jsou statické zážitky, druhá část jsou ty odpaly. A potom jsou jako aktivity na místě, které jsou ale jako víc. Může to být vyhodnocování dat, protože prostě ty data je nutné vyhodnotit, udělat z nich grafy, vyhodnotit to, ale zároveň to může být konstrukce těch raket, protože prostě postavit tu raketu není tak rychlý, je nutné vyzkoušet různé možnosti, takže konstrukční aktivity jsou docela důležitý. Naším cílem je zmapovat výskyt invazních rostlin podél nějakých vybraných vodních toků, hlavně nějakých horských potoků, a dozvědět se něco o těch rostlinách, o tom, v jakých podmínkách rostou, na což my jdeme hlavně teda sledováním toho, s jakými druhy společně oni rostou, respektive nerostou. První, co je nejdůležitější, je určit ten druh invazivní. Dále musíme zapsat jako do našich záznamů, co je to za druh, GPS souřadnice, aby to mohl dohledat i někdo jiný. Pak musíme zapsat vlastně plochu, který ten invazivní druh porůstá, a plošnost, to se vyjadřuje v procentech, kolik toho invazivního druhu na té ploše se vyskytuje. Podíváte tady na ten stonek. A druhý je úplně holý. A vlastně chlupatý je kanadský a holý je ten obrovský. My vlastně v terénu nejsme schopní všechny rostliny spolehlivě hnedka určit a herbarizace je metoda, jak uchovat, jak zakonzervovat ty rostliny v podstatě na neomezeně dlouhou dobu, tak aby se na nich zachovalo co nejvíc určovacích znaků. Takže my neděláme herbář z nějakého plezíru, ale my ho děláme proto, že my z něho potom budeme schopni ty rostliny si zpětně dourčit. Tak my zapisujeme celou vlastně řadu různých údajů od polohy, pak i různé právě ty fyzikální a chemické vlastnosti jako teplotu, pH, EH, konduktivitu, a zároveň odebíráme vzorky, které pak měříme tady vlastně, co jsme si vytvořili laboratoř v jedné z učeben. Tak určitě by mělo zaznít to, že geologická sekce je opravdu náročná sekce. Terén nás zkoušel každý den blátem, křovím, deštěm. A teď si ještě představte, že máte na sobě gumáky, batoh taháte na zádech, v jedné ruce sondu a v druhé ruce deštník. Včera svítilo slunce, nicméně nevrátili jsme se čistí. Ono to nejde, když pracujete v terénu a zjišťujete radioaktivitu vod, tak prostě do té vody musíte, i když nechcete. Jak už jste jistě pochopili, naše obavy z nudného natáčení interiéru byly liché. Badatelé totiž bohužel bádají za každého počasí. Umíte si představit, jak v takových podmínkách trpí filmařská technika? A co teprve filmař?
Díky Viktore, že ses obětovala pro tým. Badatelé byli na rozdíl od nás na místní terén i podnebí připraveni. Hodně jich bylo ze samotného Jeseníku a okolí. Ostatní se sjeli prostě z celé republiky. Smysl to má podle mého názoru jak pro všechny ty účastníky, děti, badatele, studenty, tak i pro ten region. Proč to má smysl pro ten region? Protože Jesenicko je odlehlá oblast, univerzity máme daleko, Bůh je vysoko, univerzity daleko, říká se u nás. My jsme přesvědčeni o tom, že potřebujeme pro to Jesenicko přilákat badatele, mladé badatele, ze kterých se jednou stanou prostě zoologové, botanici, ze kterých se stanou možná slavní věci. A domnívám se, že pod taktovkou toho experta v tom týmu se mohou ty žáci velmi prostě posunout odborně. V tom týmu je pedagogický doprovod, v tom týmu je psycholog, je tam spoustu dalších spolužáků, badatelů. A myslím si, že ten růst těch žáků, těch dětí je prostě i v tom osobnostním, v tom společenském jako významu. Možná se budete divit, stejně jako zpočátku my, ale všichni opravdu počítali, překladali, procházeli archivy, tahli v dešti těžkou techniku a sbírali v mokřadech vzorky zcela dobrovolně. Věda je jakoby zkoumání něčeho, co buď je a snažíme se to potom porozumět víc, anebo to je právě vymýšlení něčeho nového nebo vynalézání něčeho nového a díky tomu se občas může přijít na nějaké okamžiky nebo zážitky nebo i prostě objevy, které by člověk minul, kdyby se tou vědou nezajímal a které jakoby poté reálně mohou být třeba nejlepší zážitky jeho života. A proč jela zrovna třeba na té expedici a ne někam na sportovní tábor? Protože chci poznat svět okolo sebe a chci taky poznat i sama sebe trošku, takže proto jsem měla na té expedici. A myslíš, že ještě někdy přijedeš na té expedici? Rozhodně. Teďkon letos bude té expedice ještě v Pardubicích a tam jsem znovu garantem a předpokládám, že dokud to půjde, tak se bádání na té expedici i mimo ní budu dál věnovat. Závěrečná konference vlastně vůbec závěrem nebyla. Zážitky z bádání jsou totiž evidentně návykové. Pro nás bylo největším zážitkem setkání s mladými lidmi, kteří jsou pro něco zapálení, s lidmi, pro které je vedle vědy standardem i slušnost, ohleduplnost a vstřícnost. V budoucnosti, kterou tvoří oni, se nám bude rozhodně líbit.